Velká jízda začíná prvním krokem. Pod tímto sloganem probíhá pravidelně po celé republice náborová akce Týden hokeje. I v lednu se k ní připojil Rožnovský hokejový klub a nabídl dětem možnost vyzkoušet si bruslení i základy hokeje. S dcerou. Aby jsme se naučili lépe bruslit, možná hrát hokej, možná krasobruslit. Kolik je ti roku a proč jsi dnes přišla? 7. A chci se tady naučit ještě bruslit trochu. Se synem, s dcerou a s manželem, že nás zajímá, jestli by třeba malý mohl hrát hokej. Chtěli byste, aby byl úspěšný hokejista? Ne, spíš, aby ho to třeba bavilo. Týdny hokeje probíhají v Rožnově pod Radhoštěm dvakrát ročně a pokaždé se ke sportu podaří získat nové mladé adepty. Přinese to určitě prezentace klubu, což je výhodné pro nás, pro klub, aby jsme prezentovali, že děti nabíráme, že máme zájem o děti a pracovat s nima. Následuje škola bruslení, tím pádem nábrujeme znova děti do ledního hokeje k nám, do Rožnova. Nabíráme každým rokem plus minus nějakých 30 až 40 dětí, takže přibývá. Během odpoledne si noví zájemci pod dohledem zkušenějších hokejistů a trenérů mohli vyzkoušet střílení na branku, překážkovou dráhu a pak i pohyb po ledě. Na své možné budoucí kolegy se přišli podívat i hráči, kteří už se tomuto sportu věnují naplno. Já se věnuju hokeji od svých 9 let, jsem začal trošku později než ostatní kluci. Baví mě to, máme tu super trenéry. Sice je to nevýhoda v tom, že máme skoro každý den trénink, kromě čtvrtku, ale jinak je to úplně v pohodě. Proč by kluci a holky měli hrát hokej? Tak jako dá jim to trošku do sportu, začnou se hýbat a poznají aspoň něco nového. Další týden hokeje připraví Rožnovský klub v září. Super.